Čárek pár diváků, já vás vítám u dalšího hra. Dneska tady mám 8. díl z Let's Play ze hry SF Game. Jdeme na to, 99. Oktoberfest, co víc si přát. A jak asi všichni, co hrají SF Game ví, tak o Oktoberfest jsou všechny dny najednou, až teda na Epic Weekend. Ale tady je všechno zkušenosti, zlaťáky, víc surovin z pevnosti. Aha, ještě o 20% víc epických předmětů. Takže to by se taky mohl zkusit, ale dneska je hlavní cíl level 100 samozřejmě. Protože já si tady vypiju výdrž, štěstí a inteligenci. A ještě tady, co tady máme? Nic pořádného. A už by jsem tady dal nějakou pořádnou hospodu. Na pořádné zkušenosti je skoro 200 000. To už je ty varo. A teď teda jaký pozemko zkusit, protože jedovatýho draka zkusím. Jo, jedovatý drak. Ale vlastně je tady. První tříci ferný číslo. Super. Dokázali jsme to. Stovka, což byl takový challenge u téhle série. Já si myslel, že jsem to i říkal na začátku hned, a že byl to takový challenge prostě dát stovku a ten je splněný. Teď už se můžeme soustředit na jiný věci. Královsaurus můžu zkusit. A ten nebudu zbytečně zkoušet nás zase tak moc houbiček. Ale mám hodně goldů, když se tak na to koukám. 450, docela dobrá, ale nemám staty. Zkusím tady houbičku dát další. 454 štěstí, ne, to nechce, síla. To nemám zájem o to, výdrž 180. Ne, asi ne. A taky ne. Takže zkusím tady dát zase jiný potom. Ne, vylepší staty. Tak počkat, zatočím si. Tady u doktora. 16 000 dřeva, nic moc, no. Ne, když ukážu pevnost, tak je pořád plný skladiště, jo. Easy. Zase já tady zaútočím. Zkusím takhle 12 vojákama. Tak a zase další loot a to je prostě super, že můžu pořád útočit a pořád se ty suroviny přičítaj. Tak jako, to je fakt hustý. A zkusím teda lávovýho obra. Ten asi tak ještě ne. Nakažený medvěd brtník. 4 tisíce životů. Jo, super, 1 500 000, no jo, skoro 101. Je ty. Zkusím tady zaútočit na zemi. Jo, v pohodě. Tady vylepším tohohle týpka. Arénu zkusím, třeba tady 101. Jo, v pohodě. Ještě by jsem tady, jo, ještě teda zkusím jednou chrám zamrzlé krve. Ne, to vlastně nejde. Teď zkusím nějaký epic, dát do 20, ne nic. Nevadí, 436 inteligence. No, to je pořádná zbraň pro mě. Ještě s drakamem, to je to, co jsem chtěl, sice tohle epic, ale ne, není to epic, to je jenom očarovaný, to je v pohodě. A dám tam ze začátku výdrž a pak bych tam dal ještě inteligenci. Místo té výdrže. Tady to dám rovnou k čarodejnici, že ty kritické zásahy jsou prostě dobrý. A co jsem vylepšil? Já když jsem tady koupil čísla, trošku jsem zapracoval a jsem dostal se trošku víc. A když se koupil, porovnám třeba s tímhle, tak to dělám a koupil se, jak jsem na to se statama. Žijem tady, tak ne, to je ten, tady, kouzelníka, porovnat, kolik, 2009, no tak jsem na tom dobře se statama,
tak to je úplně v pohodě, takže já dám něco asi tady pár tisíc, jo, pár stovek tisíc tady do inteligence. Tak, inteligence je vylepšená. A aby tenhle díl nebyl nějak strašně krátkej, tak jsem se rozhodl, že půjdu i na svůj druhý účet na S1, kde mám víc hub nafarmenej. A tam by se mohl zkusit vytočit nějaký epic, dát nějaký podzemka, takže to taky bude dost zajímavý. Tak jo, jsem tady, mám 229 hub dokonce a blablabla. Si na to kliknu. A má 71, jak vidíte. Nic moc, ale jakože... To v pohodě, vůbec tady nedělám pevnost, nechám, že ten účet trošku... Ale jde o to, že mám tady hodně hub a ty se dají dost dobře využít, takže když se kouknu na podzemka, tak nejsem na to zase tak dobře. Aha. Já na to nejsem ani moc dobře se statama. No to snad ne. Tak na podzemka kašlu. Ty mám docela v pohodě, ale když se koudu na ten loop, to je hrůza. Zkusím nějaký epic vytočit. A epic, první epic. Tarzanovo brýň, 85. Oh, 15 zub. Mám dost, takže kupuju. Prodávám. Můžu prodat tady všechno. A jdeme dál. Oh, luk, 188, všechno. Oh. Další super luk za 15 hub, v pohodě, zvládám. Ještě nějaký tady epic helma, 80, no tak to určitě beru. A teď bych šel tady do čaroobchodu a taky něco co vytočit, 85 taky beru. Já to srandu, ne? Tady, zpadly mi zlaťáky, to je štěstí. 4000, no tak si koupím ještě šálu lepší. A to je asi všechno, protože já nemám goldy. Tak už je dost blbý. Síslavy, no jo, na co jsem dost blbě. Je to totiž S1, no, tak to se dá pochopit. Zkrátka, co tady mám za hrozný věci. Aspoň něco na obratnost by se chtěl sehnat. Za ten účet jsem totiž už dost dlouho nehrál. No, asi to stačí a... Zapnu tady nějakou hospodu. A to je asi všechno. Z tohohle let's play nebyl moc dlouhý, ale samozřejmě bylo to kvůli tomu... kvůli té stovce. Bylo to hlavně kvůli tomu, aby jsem udělal ten level 100, protože v minulém let's play nám to vůbec nevyšlo. Rozhodně se můžete kouknout na minulý díl. Ale bohužel teda jsem musel udělat další let's play, protože tu stovku jsem nechtěl propásnout. Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like. Pro víc videí subscribe, můžete sdílet a já se s vámi učím. Čau čau! Let it go, let my body go. Take our bodies higher and higher.